Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector a vítejte u rozbalování nové série Upper Deck MVP 2023-2024. Je to první série z tohle ročníku, a klasicky ta nejlevnější. Takže se podíváme, vzali jsme celkem 4 boxy, 3 už jsme rozbalili. Nebyla tam žádná velká pecka, ale karty klasika jsou pěkné, inzerty se mi letos líbí celkem hodně. Tak uvidíme. Měli jsme jeden limit, všechno uvidíte v nabídce. Co se dá vytáhnout teda z tohohle boxu, co bychom tam měli mít, se vám ukážu teďka na obrazovce. A my se na to podíváme takhle. Naživo. Řadové karty vypadají takhle, jsou takové světle modro-šedé, modré. Zadu takhle. A Ice Battles jsou letos, nejsou barevně odlišeny. A jsou napsány nahoře, normálně tam ještě Rockies Ice Battles, Rockies jsou takhle, je to trošku nešťastně podle mě řešeno. A nevadí, a tady Silver Script. Zůstali u toho, že mají tu ražbu, což kvituje. Takže první je Silverscript Rookies, Matthew Knees. Ten box si dám tady k sobě. 6 Jerkin, Slavin, Rookies, Kruden, Ice Battles, Ice Cannon a Ice Raps. Jsou vlastně hráči i s maskotama, to si myslím, že se hodně povedlo, protože samotní maskoti mě tolik osobně nebrali, ale vím, že jsou populární z toho, jak se prodávají na webu, ale tahle varianta i s hráčem se mi líbí hodně, takže tady jsou Ice Raps a Anže Kopitar, Pastrňák, Sergachev, Kenca, Ovečkin, Truba, Thomas, Bertucci, Ice Battles, Tyler Johnson. A další insert je Stars of the Ring, Sidney Crosby, taky pěkný insert podle mě. Dumba Donskoy. Max Jones, Brett Marchand, Jesse Puljarvi, Ice Battle, Spencer Knight a první anniversary MVP talent je Charlie Coyle. Bostonu, Werenski, Kyle Makar a Sid Jones. Zajdr, Domi, Vaniček za Devils, Rookies, Bolduk, Ice Battles, Kuzněcov a Ice Raps Gold pro Devils, Nico Hischier, Eriksson, Palmieri, Draisaitl, Kadri, Varlamov, Rookies, Luke Hughes, fajn, šest bratrů, Claude Giroux. A máme tu zlatou, no to jsme ještě neměli, to bude plně limitovaná, no gold script nebo super script. A ano, 10 z 25, Evander Kane, slušné jméno, dokoliv jiný z Edmontonu by byl samozřejmě cennější, ale Evander Kane proč ne, no mně se u nás líbí. Když máme 25 a ta karta teda naživo vypadá superově, paráda. Debrinka, Taylor Hall, Nugent Hopkins, Carter Hart, Ettinger, Ross Colton, Cole Palmieri, Ice Battles a MVP talent Rookies Tyson Forrester, Jake Mazin, Carlson, Kane, Matthews, Roslovic, Jiří Patera, Rookies, to si myslím, že bude zájem velký, a Ice Battles, Rookies, Vinny Desjardins, Matthew Bartl, Stars of the Ring, Point Addition, Binnington, Hayes, Marner, Ice Battles, Drake Batterson, Silver Script, Leon Draisaitl, hezky. Se mohli prohodit taky kluci. Malkin, Letang, Bradresech a Barkov. Keller, Oshi, Evangelista, Luke Evangelista, Rookies. Ice Battles, Eriksson a Taylor Hall, Silver Script.
Gordy, Hughes, Antanasiu, Venenberg, Kačak, Grubauer, Ice Battles, Josh Anderson a tohle jsou vany. Ty se mi líbí hodně. Alternate Threads jsou to vlastně trojičky hráčů v alternativních dresech. Moc pěkné, ale jsou i v gold variantě. Carlson, Raquel, Reimer, Minnesota, je fajn. Ty Ice Battles taky. Dáme bokem. Thompson, Darlin, Mercer, Ice Battles, Sebastian Aho a Matthew Barzal, VP Talent. Kairos, Saros, Story Crew. Voráček, Kirby Dech, Labank, Ice Battles, Nikolaj Ehlers a Ice Reps, John Tavares. Vlasik, Bergeron, Krejčí. Caulfield, Forsberg, Adam Fox, Milan Lučič, Ice Battles, Erik Karlsson, Silver Script, Troček, Tejs, Fowler, Robertson, Schwartz, Rookies, Jackson, Stauber, Chicago, Ice Battles, Rookies, Matt Murray, další brankář, Sergej Bobrovský na Silver Scriptu, Hintz, Nečas a Shen. Ice Battles Marchessault a Ice Reps Steven Stamkos, Burns, Hughes, Zuccarello, McAvoy, JT Miller, Sidney Crosby, Ice Battles Malkin a MVP Talent Gold je Jaden Schwartz, Kopitar, Henrik a Perron, jsme měli jednu a pak ještě jsou Silver. Morgan Riley, Lindholm, Zach Parise, tady v tom alternate dressu. Pěkný. Ice Battles Toffoli a Stars of the Ring, Jack Hughes. Tkaček, Knight, Claude Giroux. Kempe, Kreider, Laine. Thatcher Demko, Ice Battles MVP Talent, Jacob Chicharán. Aho, Lučič a Demko. Hertl, Quick, Kop. Ice Battles McKinnon a je tady druhá Alternate Threads a to jsou Rangers, Zibanejad, Fox a Šestěrkin. Besser, Vrána a Norris. A to je náš box MVP. Takové příjemné rozbalování. Je tam šance na tu Redemption Bedarda. Karty jsou celkem fajn. Ta světle modrá působí trochu lacině, ale pokud vezmete ty parálky, povedla se vlastně tahle 25 Evandra Kanea, ty jsou krásné. Zase v tom ten design, ta režba najednou z té karty udělá úplně něco jiného. Ice Rap se mi líbí, Stars of the Rings, Alternate Reds, takže inzerty za mě povedené, retro, jakž tak, ty MVP talent se mi tolik nelíbí jak jiné anniversary, ale to není na mě, abych to soudil, je to na vás. Všechny karty se objeví zároveň s tímhle videem na našem webu, řadovky už tam pravděpodobně budou a všechno ostatní bude formou aukce. Akorát Ice Battle si myslím, že dáme taky formou kup teď, protože by to bylo strašně moc aukcí z téhle série. Aukce budou podle mě na 5-6 dní zhruba, jak to vyjde. A takže máte šanci všichni je získat. A my si dáme soutěž, jako v každém videu budeme soutěžit. A teď vlastně na prázdniny to máme na 2 měsíce a vybíráme 3 vítěze, který vyhrajou každý jeden blaster u PG Platinum 21-22. A co pro to musíte udělat, stačí být odběratelem našeho kanálu, takže dejte odběr a potom odpovědět na otázku z tohohle videa nebo z jakéhokoliv jiného. Pokud odpovíte na více videí za vlastně za prázdný, takže červenec a srpen, hlasy se vám sčítají do závěrečného losování a v září potom vybereme 3 vítěze, kteří získají tenhle ten box. Takže a dnešní otázka se vám ukáže teďka na obrazovce. To je ode mě vše a já se na vás budu těšit příště. Mějte se krásně. Ahoj.